fix a mistake. You got it all right here. You got it all right here. Markéta Hrubešová a Patrik Bečvář vám ukážou, jak se připravují jídla, která mají chuť úsměvu, vůni smíchu a jsou plná štěstí. Určitě máte všechny přísady i ve své kuchyni. Recepty pro radost s Markétou a Patrikem na TV Paprika.